that mother.
dneska mám hodně věcí, co bych chtěl říct lidem, hlavně lidem a hlavně těm frajerům, co si myslej, že jsou kingové. Takže prosím, sdílejte, sdílejte. Zdravím Koráro, Pavel, rád tě vidím, Brášku. Jenom najdu na dálnici a nebudu mít. Zdravím Denisko, sdílejte to, prosím vás. Dělal živý vysílání. Já vám jenom chci odkázat lidi. Jestli mě dobře slyšíte všichni. Drive for 15 kilometers. Pan Kvěd, já se dneska budu vyjadřovat slušně, protože je vatický, ale jsem nervózní, ale vyjádřím se slušně ke všem lidem. Vy stále Kmeťo nás osočuje, děláme nelegální sbírky a že peníze si necháváme. Dobře, Kmeťo, není problém. Ukaž teď, jaký jsi frajer a pomoct Slovákům. A všichni ostatní, co jste tak chytrý, myslíte si, že patří vám Slovensko, no tak jim ukažte, jak jim pomůžete. A nečekejte od českých týmů, od českých kluků, od českých... od nás, od frajerů, který dáme ze svých kapsy peníze. Teď se ukažte. My vám to necháme rádi. Pomožte našim Romům. My budeme jenom rádi. Jenže nezapomeňte jedno. Nikdy v životě nebudete mít na český lidi. Na český Romy. Na český kluky, který mají srdce a pomůžou. Ukažte mi, co jste udělali vy pro Slovensko. Pani Mirgová, prosím vás, vy jste říkala, že se nechcete plíst do hádek. Já jsem vás bral, ale teď už vás neberu. Tak se ukažte, jak chcete pomoc lidem. Zatím jsem neviděl od vás žádnou pomoc. Vždycky jenom čekáte na český tým, na český lidi. A vždycky to jsou jenom Češi. Pár jedinců, jako je Beňo. Norbert, pár jedinců Slováci. Tak co skáčete, Slováci, co skáčete? Děláte ze sebe, že jste frajeři, ale nikde nic, jenom hubou. Ale my nemluvíme, my jednáme. Kmeťo, vidíš, český kluci, jednaj, hned. Ty jsi Slovák, Kmeťo. Máte tam Valíka, máte tam Ponga, promiňte. Tanka. Je tam paní Mirgová. No tak se ukažte lidi a nečekejte, že jenom vám Česko něco pošle a vy to rozdáte. To umí každej lidi. A ukažte ze svý kapsy Slovensko sami, že chcete pomoct svým lidem. Kde jste vy, borci? To už nejste, na pomoc nejste. A vy nás jdete osočovat. Vy nám jdete říkat, jestli máme jezdit na Slovensko, nebo nemáme. Vy nám chcete rozkazovat, jako kdyby vy jste byli bohové na Slovensku. Kmeťo, ty mi co závidíš? Kmeťo, co mi závidíš, Kmeťo? Že ty máš hovno a já mám? Dívej si, já jsem celý týden v práci. Nemám volno. Nesedím doma na prdeli. A pro tvoji zajímavost, já si penízky umím vydělat. Víš, jenom abys to věděl, sdílejte to, prosím vás. Tak se ptám, kde jste frajeři, slovenský lidi, však vás tam je dost frajerů. Pojďte, ukažte a pomožte svým lidem, chudým, kteří to potřebují. Ukažte se. Vy nás jdete furt ponižovat. Jdete ukazovat, jak český týmy kradou.
A přitom český týmy pomáhá jenom Slovensku. Včera poprvé se pomohlo český rodině, teda já. A Jirka a Marek. No kde jste, když vás lidi potřebujou? Slováci, co ze sebe děláte? Viktor, paní Mírdová, Kmeťo a další lidé. Kde jste, když vás Slováci potřebujou? Když jsou v prdeli Slováci. Kde jste? Tam se vás. To už nejste. Vy jste jenom tehdy, když vám pošle český tým nějaké věci, a potom jedete a rozhazujete. Co vy na to, lidi? Tak když máme pomáhat, tak to nejste nikde potom. A nebo jenom čekáte, až český týmy pošlou na Slovensko, anebo Kanada až pošle, a pak jdete pomáhat, jdete dělat lajfy, že vy pomáháte. Ale ze svých kapes nedáte. Kmeťo, kdy si dal někdy korunu nějakému Romovi na Slovensku na osadě? Kdy si pomohl, řekni mi. Kdy? Já ti řeknu o sobě, ty mě jdeš urážet. Ty mě nešáš ani po kotníku. Ani po kotníky mě nešáš. Věř mi, co ti říkám. Pro tvoji zajímavost, jenom pro tvoji zajímavost. Já jsem dal za dva týdny jenom. Kmeťo, poslouchej dobře. To, co ty neviděla za dva měsíce. Pro naše Romy. Rozumíš mi, co ti říkám? Tak vy koho jdete urážet? Dobrý lidi. Dobrý lidi, kteří vytáhnou peníze a dají chudobě. Co chcete? To zničit úplně? Nebo o co vám jde? O co vám jde? Vám nejde o pomoc Romu. Ne. Kmeťo, ty jenom umíš špinit lidi. Špinit, to je pravda. Proger si na špinění jednička. Ale napsat, že český Romové pomáhají vašim Romům, kteří jsou na tom špatně, to neumíš. Na to koule nemáš. Ale špinit, aby si ty měl, aby tvoje články četli lidi, na to si jednička. Ale i tak si zkrachoval, vidíš? Protože Bůh je na lože, Kmeťo. A bude, věř mě, co ti říkám. Ty jdeš špinit mě a český tým. Jsi se normálně zesměšnil. Sám jsi se zesměšnil. Ty jsi u mě nula a budeš, věř mě, že nikdy v životě ty nevytáhneš 10 euro, a nedáš chudákovi. Ale psát blbosti, na to si jednička. Budete zakazovat. Paní Mirgová, jakým právem? Jakým právem se vás ptám, paní Mirgová, budete zakazovat českým lidem, českým Romům, který pochází ze Slovenska, mají tam rodiny. Jakým právem budete rozkazovat, že my nemůžeme jít na Slovensko? A vy jste co, bohyně tam na Slovensku? Pani Mirgová, ptám se vás. Jdete psát, kdo může a kdo nesmí. Už se konečně proberte. Už se konečně proberte, co píšete. Protože jak přestanou lidé česky pomáhat, tak na Slovensku nepřijde žádná pomoc. Žádná. I frajeři z Kanady. I frajeři z Kanady jsou z Česka, kluci. Nezapomeňte na to. Z Anglie je většina Čechů, který pomáhají. Tak o co vám jde? Zdravím, mladí. Pár jedinců Slováků. Je Beňo, Norbert a ještě pár lidí, který fakticky pomáhají. Kolik vás je tady ve světě? Proč se nepřipojíte a nepomůžete vlastnímu národu?
Ale většinou to dělají Češi. A vy ještě jdete špinit za to. Kmeťo, že ti není hamba, víš co? Huba by ti měla odpadnout a ty ruce, co píšeš, by se ti měli skřivit. Skřivit by se ti měli. Že ty jenom kvůli tomu to píšeš, aby četli tvoje... Tvoje, co píšeš, ty nesmysly. Ty lži, co píšeš. Rozumíš, Kmeťo? Zdravím, Joze. Mě naštvalo jenom to, že vy nám jdete zakázat. Já jsem se narodil na Slovensku, já tam mám rodinu, já se kdykoliv můžu vrátit, lidi. A dalších tisíce lidí, co žije v Česku. A vy nám jdete zakázat, vy nám jdete vyhrožovat, že my nesmíme, že přijdeme na Slovensku a budeme mrtví. Vy kde žijete, lidi? Kde žijete? Vy jste co, Kingové? Vy máte 10 ruk, že ženete 10 rukama. To komu vyhrožujete? Nám? Se proberte už. Váže, my se nebojíme. My na to Slovensko pojedeme, protože nám není jedno, že tam lidi naši umírají hlady. Si myslíte, že jenom vy jste chlapi? My jsme taky chlapi. Taky jíme jednou rukou. Přestaňte vyhrožovat. A buďte rádi za to, že vám pomáháme. Že pomáháme slovenským Romům. Buďte rádi. A ty kmeto, ty se schovej. Mus ty prase. Ty se schovej. Bo ty jenom hubou do piči meleš. Ty šmejde jeden zasraný. Ty jdi a kup si jídlo a nažer se, aby si ještě přibral. Ty prase jedno. Ne mě, kurva, už. A jestli chceš něco udat na policii do piči, tak utíkej, kurva. Ty mě budeš rozkazovat, kam já dám svoje peníze. Co mám ti koupit žrádlo, tak řekni do piči, já ti ho koupím. Jestli nemáš, jestli máš málo špeku na tý hlavě praseči. Se mnou si neděj, ty víš moc dobře, že já nepřestanu. Ty si myslíš, že kdo až já se bojím. Já se nebojím, Kmeťo. Já po tobě budu skákat, jak mi najdeš. Já ti říkám. Skákat po tobě budu. Ani nebudeš vědět kdy. A toto video můžeš dát na policii. A můžeš mě přijít vykouřit. Ty buzerant jeden tlustej. I s mojí ženou. Šmejde jeden. Ty zdechlár! Ám korunu neumíš dát lidem, ale špinit umíš. Špinit lidi, kteří pomáhají. Ty máš sám málo. Ty bys ještě potřeboval, aby ti lidi přidali. Pani Mirgová, teď jsem zvědavý, jak budete pomáhat. Nečekejte od Čavy jíle starý, jenom až do něco donesou. Ale ukažte i vy, že vy chcete, že dejte ze svých peněz. A nečekejte, že až Češi přijdou. Kluci Čavy jíle starý, jenom na ně čekáte. Ale kdo dělá ty sbírky? Kdo posílá? Český lidi. A ciziny lidi. Ukažte vy Slováci. Co jste zač, že chcete pomáhat? To každý je frajer. Když mi přinesou, jako Olaf, dostal z Kanady kontejner a mělo rozvíz. Nechal si ho. Tak co Slováci, proč jste nepsali o Olafovi? To jste nechtěli psát, protože to je slovenský člověk, že jo? Pane, Meťo, co pak na to? Plus ty prase, proč si nepsal Oláhovi, že kradnu? To si nepsal, víc, prasátko. A
jdete špinit lidi. Český tým krtek. Však kurva ty udělali co nejvíc, co mohli. Však vám dali všecko, ukázali, jak se to dělá správně. Ukázali svoje srdce, dali vám všecko, dali. Od svých dětí brali kurva. Jak Fabricio, jak Nad, jak Jirka a jak Miko, další lidé. Brali na dluhy. A vy ještě nejste spokojení? Milan dělal pekárně, bral na dluhy chleba, jídlo, všecko, pak to zaplatil chudák. A vy z toho nevážíte, Slováci. A kde jste? Kanada co udělala pro Slovensko? A kdo to zprasil? Váš člověk, Slovák. Kolik to stálo peněz, kolik to stálo úsilí tu lidi? Kolik nám mrzli venku, jenom aby pomohli? Toto píš, tlustý prase! To si neuměl napsat o Kanadě, že Kanada udělala sbírku, že zaplatili kontejner a že ten člověk to nechal pro seba rozkrat to. To si neuměl psát, protože to by byla slovenská ostura. Ale o vás, o českých klukách, umíte psát. To ti to je, viď? I mrtko žeren. Kmeťo, ti říkám, přestaň. Přestaň, dokud je čas, to ti přistávám na děti. Přestaň, bo po tobě budu skákat. Nevíš, s kým si začínáš. Já ti radím dobře, kmeťo, dokud je čas, to ti přistávám na děti. Dokud je čas. Nemám to daleko z Anglie na Slovensko. Jenom 16 hodin. Pak tě dám na háro, ty buzerante. Já ti říkám. A budeš dýchat kyslík jinej. Vy byste měli být všichni rádi. Jak Meťo, jak všichni, co tam chcete pomáhat. Že jsou takový lidi a frajeři z Česka, že vám pomáhají. Že vám nosej. Vy jste měli být rádi. Český tým stavěl střechy. Nosil jídlo oblečení. Co jste chtěli ještě? Kdo to dokázal? Ani jeden. O co vám jde? Paní Mirgová, kolik byste dala ze svý kapsy? Nebo načekáte jenom zataženou ruci, rukou, až přijde čavej lestar a donesou vám? Co vy na to? Říkám, to umí každý. Takže nás nešpiňte. Nešpiňte nás. Neberte nás do úhy. Protože jak my skončíme? Už na pomoc na Slovensko nepřijde. Jenom pro vaši zajímavost. A věřte tomu. Že to, co my jsme dokázali, ani jeden z vás to nedokázal. Ani jeden. A už se takový frajeři nenajdou. Keep right. A ne to, co vy tady děláte, jenom o studu, špiníte lidi. Na to jste, na to si dobrý, kmeťo. Na to si jednička. Špinit, tam psát, co kdo okrát, ale už psát neumíš. Ani to nemáš ověřený. Já jsem ti řekl vždycky, ti a dej to na policii. Ty si myslíš, že co já jsem? Trubka? Trubka si možná ty. Drive for 24 kilometers. Víš, že já nechodím okolo horky, kaži. Já jsem ti něco zkázal. A to platí, to ti přisám na děti. A nevyhrožujte. Ona to nemáte. Nemáte na to. Nevyhrožujte. Bo jestli tam pojede český tým, já vám to řeknu jináč ještě. Já osobně s nima dám ochránku takovou, že na ně nikdy v životě nebudete mít. Věřte mě, co vám říkám. Já osobně tam pošlu ochránku ze Slovenska, který ochrání tyhle instituce. Pak uvidím, jestli budete takový frajeři.
Ale český tým tam pojede. Pojede a dokáže vám. Že to jsou frajeři, kteří chcou pomáhat. A že nevyhrožujte lidi, já vám radím, nevyhrožujte. Sklidněte se, nevyhrožujte, bo nikdo se vás nebojí. Nikdo, já vám říkám. Kmeťo, ty tlustý prase, já jsem ti řekl. Jestli máš nějaký problém, zavolej mi, řekni kdy a Rašaj tam bude. A Rašaj ti dá chuť do piska. Věř mě, co ti říkám. Rašaj je ďábel. Já ti říkám, než ty zvedneš ruku, já po tobě budu chodit a budeš mi líbat nohy. Víš tu šňochu? A to video klidně můžeš dát na slovenské policii. Klidně. Víš? Není problém. A já ti říkám, dej si na mě pozor. Že tu už mě začíná srát. S tou tvojí špínu. A Valik, ty mi zavolej. Já jsem zvědavý, jak se ukážete. Já jsem zvědavý. Jak se ukáže, jak vy budete pomoct teďka, protože je zima, je třeba lidem udělat dřevo, je třeba dětem udělat oblečení na zimu a je třeba taky lidem donést jídlo. Jsem zvědavý, jak vy to dokážete. Bez českých lidí. Bez těch frajerů, co špiníte. Jestli ty frajeři vytáhnou penízky a dají. To jsem strašně zvědavý. Kmeťo, já doufám, že ty přispěješ. Že si odebereš ty špeky, co máš, a že přispěješ ty chudobě. Já jsem jenom zvědavý na tebe. Víš, Kmeťo? Že ty nevyčpiníš. Ty jdeš lidi ponižovat. Ty jdeš náš národ ponižovat. Ty jdeš pozabíjet. Ty tam posíláš policajty. Ty jdeš špinit náš národ. Takže by tě chytli ty naši cigáni na Slovensku a dobili tě jak psa. To bych ti přál. Aby tě chytli. Aby tě dobili. Ale to jednou přijde, neboj se. O naši Roma se s tebou srát nebudu. A to ty potřebuješ. Jsi byl nasranej, protože jsi nedostal dotace na rádio. To budeme dávat tobě. Pomálo si tlustej. Však zhoď. Nežer aspoň dva měsíce a dej ty peníze tam dětem do osady. Aby si měl aspoň nějakých 70-80 kilo. Nebudeš vypadat tak jak prase. Co hlavu máš a no nechci říct co. Kmeťo, ještě jednou ti radím. A ti přisám na děti. Přestaň špinit český tým. Přestaň špinit tady ty lidi, co pomáhají. Vysel se na nás, dokud je čas. Dokud je čas. Já ti říkám. Přestaň. On nevíš, přisahám ti, nevíš, s kým děláš. Já jsem dobrý člověk. A jak mě někdo naštve, tak potom dobrý nejsem. Je to jasný? Tak nebudu koukat na levo, na pravo. Budu koukat jenom na tebe. A pak uvidíš, co s tebou udělám. Omluvit se jako chlap, když uděláš chybu. Teď jsi se omluvil jenom Čavej Lestar. A já vám řeknu proč. Protože samozřejmě Čavej Lestar jsou s Valikem. To je dobře. To je v pořádku, já říkám, každá pomoc, která přijde pro chudí lidi, jestli to je Valik, jestli to je ten, nebo ten, jenom dobře. Proto jsi se omluvil, protože sereš z Valika Maky. Tak ti to řeknu. Hned po živým vysílání si volal Valikovi. Já všecko vím, tu tlušťoušku. Víš, to je ta smůla. Hned si volal Valikovi a stral si z něho Maky. Z Valika mám strach, víš?
Balík by ti nakouřil, že? Několik, aby by si v prdeli. To je jasný, ne přece? Tak proto si se rychle umýval, víš? Tak to je u tebe čistá hra. Vidíte, toto je u něho čistá hra. Že jo, Kmeťo, je to tak? To je u tebe čistá hra. Vidíte, jak špiní? Jaký je to člověk zákeřný? Jaký je to hajzl? Klidně to video nevymažu. Tlustý prase. Vem to video a dej to na policii. Přijdou tady Angličani a teď mě poslouchej dobře. Poslouchej mě dobře, ty tlustý prase. Přijdou, vemou mě na 2 hodiny, dám si kafe, položím si a pustí mě. Pro tvoji zajímavost. Víš? No ale potom víš, co ti dám, ne? Že jo? Ty víš, ne? Pak uvidím, kde budeš ty chodit. Ty děláš v Tesku, ne? V Bratislavě, že jo? Tesko není dal, já taky pracuji v Tesku. Víš, člověk si člověka najde. To je můj odkaz pro tebe, tu už ty prase. Jestli si nedáš ode mě pokoj. A od lidí, co pomáhá. To znamená od Beňa, od Norberta, od českýho týmu. Dej si pokoj. Jsi to pochopil, co ti chci říct. A jestli si nedáš pokoj, ti přisahám. Sednu do auta a pojedu za tebou do Bratislavy. Pak uvidíš čoro poro, co dokáže Raša. Můžeš chodit kanálama, ti říkám. Rozumíš mi? A rychle utíkej na policii, teď hned. A porej všecko. Je to jasný, Maťo? Pro mě není problém sednout do auta, ty už sám na děti. Vemu volno, sednout do auta, pojedu přímo k tobě baráku. No ale říkám ti, co s tebou udělám. Schudneš, hned schudneš 100 kilo. Hned, ten moment, jak tě chytnu do ruky, schudneš 100 kilo, to ti garantuju. Je pro tvoji zajímavost. Ty přemýšlej, jestli nás budeš špinit dál nebo ne. Když napíšeš pravdu, tak ti řeknu, ano, máš pravdu. Jsem takový člověk. Když napíšeš lež, nemyslíš si, že já jsem ten člověk, že bude držet hubu a že se neozve. To nejsem já. Mě málo znáš. Tak to je asi všecko. A jestli se tě někdo myslí bojí, pán ze Slovenska, že ty jsi nějaký, že pisálek, tak to buď. Ale my tady, Češi, se tě nebojíme. Tam můžeš se tě bát, ale tady ne. Rozumíš mi? A jestli mě zavřou za to, že ti vyhrožuju, tak aspoň si odpočinu, ty debilku. Čeká jsem utáhaný jak kůň z práce. Klidně půjdu. Relax pro mě. Věř mě, ale ty potom relax nebudeš mít. Ani spát klidu nebudeš, to ti říkám. Víš co, zavřít mě můžu, ale pustit mě musí. A na to nezapomeň, že já mám i tvoji adresu. Abys to věděl. A ti to tady říkám veřejně. Že někdo ti neřekne veřejně, ale já jsem takový, že ti to řeknu. Vidíš? A jestli chceš spát klidu, přemýšlej, co děláš. To je všecko. Mějte se hezky.